Jeden, dva, tři. Myslíš, že se ti zmestí a všechny tři do ručičky? Zkusíme to. Alebo použijem obě dvě ručičky. Tak, všechny tři sem. Takto taky druhou ručičkou. Takto se o to nechtě aj vyhnu. Silno jich drž. Chutni si na ručičky. A takto pomaličku. Wow! No pozbírej. Takže zapěstňáte mu asi zemlovi Filipkovi, bo 8 metr, daj na to. Vy ty sa spojíš s tým dievčatom, čo vyrobíte peniaze, chce zavolit. A čo by si chcel zbalovit ty? Viac. Raz, dva, tri, čtyři, pět, šest. Čo by si chcel zbalovit ty? Dinosaura? Medž je trapný, to ti spraví každý šašok. Zbraně deťom nerobíme, dobré, aby sa potom nebili. Motorku. Motorku.